Dobrý den. Slovo riziko. Co ve vás vyvolává? Obavy nebo naopak mírné chvění? A víte, co to slovo vůbec znamená? Původní význam toho slova představovala nějaká nečekaná událost, odchylka od cíle nebo plánu, přičemž tato odchylka, změna, nemusela být vůbec negativní, mohla to být i událost pozitivní. Postupem času převládla negativní konotace, to znamená, že většina z nás, když se řekne slovo riziko, má obavy. Každý k rizikům přistupuje jinak. Někoho riziko paralyzuje, stresuje. Ve chvíli, kdy ho slyší, tak má pocit, že ho brzdí. Pro jiné zase znamená výzvu, touhu překonat nějakou hrozbu, nějaký problém. Každý z nás má jinou míru akceptace rizika. V projektovém řízení této úrovni, této hladině, hranici, za kterou buď jdeme, nebo už nikoliv, říkáme risk appetit. Schopnost akceptovat riziko je pro ty, kteří realizují projekty, a to nejen kulturní, velice podstatná, protože riziko je nedílnou součástí jakéhokoliv projektu. Pokud již za sebou nějaké kulturní projekty máte, tak věřím, že byste v tuto chvíli byli schopni vyjmenovat celou řadu rizik a celou řadu problémů a potíží, které mohou při našich projektech v uměleckém prostředí nastat. A při plánování těch nových už na ně budete automaticky myslet. Každému z nás se asi stalo, že musel udělat změnu v programu, protože nám ochořel umělec. Mně se jednou stalo, že nám v programu našeho hudebního festivalu vypadla jedna skupina, protože nebyla schopná doletět. Jistě si pamatujete, před pár lety vybuchla sopka na Islandu a díky tomu bohužel nefungovaly aerolinky. Mnozí z kulturních manažerů mají strach, že nezískají peníze na tu svoji akci, že jim odpadne důležitý sponzor, že nezískají dotace, se kterou počítají. Hodně problémů se vyskytuje i v oblasti spolupráce, v týmu a týmové spolupráci. Může vám vypadnout důležitý člověk, který na projektu pracuje, nebo naopak zjistíte, že členové týmu nejsou příliš zkušení a nemají potřebné dovednosti. Pak je tady celá řada rizik, která vy sami ovlivnit nemůžete. To jsou takzvaná rizika vis major, například počasí, které je hodně stěžejní pro organizátory open air akcí. Hodně rizik souvisí i s tím, jakým způsobem se vyvíjí legislativa. To, že se vám změní výše DPH nebo se vám změní kurz koruny, může ovlivnit například projekt, který financujete prostřednictvím evropských dotací a který kalkulujete právě například v eurech. Rizika jsou přirozenou součástí projektu a my bychom se jimi neměli nechat paralyzovat. Na druhou stranu bychom je neměli přehlížet. Pokud budeme chtít k projektům přistupovat systematicky, znamená to, že o rizicích uvažujeme už ve chvíli, kdy o projektu nějakým způsobem přemýšlíme, kdy jej plánujeme. Hodně z nás má dvě tendence ve chvíli, kdy se bavíme o rizicích. Buď jsou mezi námi pesimisté, kteří vidí čerta za každým rohem, anebo pak takoví, kteří jdou do všeho s nadšením a o rizicích neuvažují. V projektech není ani jedna z těchto cest správná. My bychom měli volit tu zlatou střední cestu. To znamená přijmout způsoby, jakým rizika v projektech řídit. Umět je identifikovat, umět je ohodnotit, vybrat ta, která jsou podstatná pro náš projekt a nejenom se o nich bavit, ale především už ve chvíli, kdy plánujeme projekt, zvažovat opatření, prostřednictvím kterých budeme chtít tato rizika eliminovat, případně úplně vyloučit. Důležité je říct, že neexistuje projekt, ve kterém by nenastal nějaký problém, kde by se nevyskytla nějaká hrozba. Pro nás je ale důležité uvědomit si, že i když se nejedná o úplně atraktivní oblast řízení projektů, měli bychom si ji nějakým způsobem věnovat. Pokud vás zajímají různé metody toho, jak postupovat při práci s riziky, jak během realizace projektu zjišťovat, zda někde vzniká nebo nevzniká nějaký problém, určitě stojí za to podívat se na teorii řízení projektů. Já vždycky s oblibou říkám, že není dobré opakovat chyby, které už tady jednou byly, že je dobré dělat chyby nové. I tohle souvisí s řízením rizik, protože pokud už jste jednou identifikovali nějaké riziko, nějaký problém, zažili ho, bylo by vhodné v dalších projektech tuto zkušenost přenést a zohlednit v tom, jak k těm projektům budeme přistupovat. Pokud tedy budete chtít vědět, jak s riziky pracovat, stojí za to zjistit si, podívat se potom,
jakým způsobem plánovat, monitorovat rizika, jak o nich komunikovat. Ale předtím, než se pustíte do studia toho, jak s riziky pracovat, bylo by dobré si vyzkoušet, jak na tom vlastně jste. Pokud máte zájem otestovat úroveň vašeho řízení rizik na projektech, na kterých pracujete, pak doporučuji udělat si test, který budete mít k dispozici na Culture Matters. A pokud vás ten test utvrdí v tom, že máte zájem se o rizicích dozvědět víc, určitě sledujte semináře Culture Matters, protože řízení projektů bude jedním z témat, kterými se budeme zabývat.